del sorelle non mi muore per si fogli se so di qua su si donne hoggi mondavi pohleda zira ti oggi rucca tua ungleva hoppo se toci Lidičky, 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 baba mě honí. Jejda, jejdačky, do čeho jsem se to zamotal? Takovou rybu jsem ještě do svých starých sítí nechytil. A tady, na suchu. No však já jsem si taky ještě nikdy takhle na kapra nehrál. A pomoz mě z té sítě. A schovej mě někam, jinak mě bába najde a bude se mnou zle. A jaká bába? A povídej, proč vlastně utíkáš? Všechno ti povím, kamaráde, ale pojďme do chalupy, tam budu jistější. Ale jen se neboj, pobřeží jako stůl vidíme do dálky až brojí tam. A jak se jen baba objeví, tak tě hned schovám. No tak dobře, ale já si raději sednu blízko ke dveřím. No tak si sedni a povídej, jak je to s tou babou. Milí rybáři, dal jsem se do služeb k jedné staré čarodějnici. Že prý se vypravíme na dlouhou cestu. Letěli jsme na koštěti. Bylo to podle mé chuti. Když se mi ozval žaludek, baba něco zamumlala, nějaké to čarodějné breptadlo a už se mi snesl do klína koláč, klobáska, jitrnička. Je, no to by se mi také líbilo. Jenomže tyhle libé časy netrvaly dlouho. Včera večer jsme se snesli k zemi. A že přespíme nedaleko, v jedné pobřežní jeskyni. Uložím se v koutku na suchou trávu a hned zavřu kukadla. Baba ještě šmejdí a radostně si průčí o to, že prý ostrov splněných přání je už blízko. Že ho pozná podle hory se dvěma štíty. Že prý ona tam dorazí dřív než nějaký mořský loupežník. Prebetila taky něco o modré perle. Ale to je zajímavé, opravdu zajímavé. No jo, ale baba si všimla, že nespí a že její tajemství je prozrazeno. Hnala se ti po mně jako dračice. To víš, já nečekal. Skok sem, hop tam, než se baba otočila, byl jsem z jeskyně venku. Celou noc jsem se skrýval v těch skalách na pobřeží. A teď ráno hledám, kde by... Počkej, počkej, chlapče, tamhle v dálce, co si letí, bába je to. Na koštěti, spaste duši, chraňte už jeho jdem do chalupy. Hehe, ten má ale vítr, není divu, taková čarodějnice leda, co zumí. Zastav se, košťátko, na chvilku, na krátko. Darevu chytíme, však my mu povíme. Poslouchej, rybáři, neviděl jsi tady takového kluka v červeném oblečení? Co? Žili vám do brečení? Rád věřím, kdybych vypadal jako vy, brečel bych taky. Ale já se tě ptám na takového malého kluka. I to víte, že mě bolí ruka, pořád zašívat, jeho šermovat. Ovšem, ďáblu, ten rybář je hluchý jako dub. Holeku, já za to nemohu, že máte jen jeden zub. Proč já se tu vlastně s tím hluchavkou držuju? Od něho se o Kašpárkovi stejně nedovím. Poletím dál. Zhůru, zhůru do Azuru. Nesmě vraky pod oblaky, nad útesy černé lesy, na všetečku počkáme si. Hej, hej, už můžeš vylézt, baba odletěla. Slyšíš, mizí tamhle v dálce jako černá tečka. Opravdu? Řekni na mou duši. Na mou duši. Tak já už lezu. Tak pojď, chlapče. Přece bych ti nedal ublížit. Za tu chvilku prvé se mi docela zalíbil. Však ty mě taky, rybáři. A já se jmenuji Pedro.
A já jsem Kašpárek. Budeme přáteli. To budeme, Kašpárku. Ale teď si řekneme něco důležitějšího. To, co já ti povím, to je moc důležité. Ale to, co já ti povím, to je ještě důležitější. No a co to je? Že mám hlad. No to se ti povedlo, Kašpárku. Ale dlouho tě hladovět nenechám. Jen co ti povím svoji novinu. Vím, kde leží ostrov splněných přání. Hurá! Dej se obejmou, ať je zima nebo vedro. Zdráv, pojď, milý přítel Petro. Ostrov s horou o dvou štítech znám. Často lovím jeho vodám. Ale teprve teď z tvého vyprávění jsem se dozvěděl, že je to ostrov splněných přání. Tak, a kdy pak se tam vypravíme? Vyplujeme co nejdřív, dokud tě baba hledá někde na pevnině. A nebudeš se jí bát, když se tam s ní setkáme. Kašpárku, před chvílí ses tak schovával. Však už jsem se zase našel. A pak, mám teď takového přítele, že bych se nebál ani tuctu podobných čarodějů. Tak se mi líbíš, Kašpárku, ale přece jenom mám jednu starost. Já taky. A jakou? No co bude s tím jídlem? Však to je přichystáno v mé plachetnici. Byl jsem připraven k vyplutí na lov. Tak, a kde máš tu svoji skořápku? Nedaleko, tamhle v zátoce. Počkej tady, Kašpárku. Za chvíli s ní přistanu a vezmu tě na palubu. Prosím tě, Pedro, víš, že mohu čekat v tvém domečku. Možná, že tam najdu něco na zub. Než ty připluješ, mohl bych umřít hlady. Ale jedni, Kašpárku. A počínej si jako doma, hned jsem tady. Tak, já se podívám, jak vypadá rybářská spižírna. Tak, samé, je opatřena pitná voda? Podle rozkazu, kapitáne. A solené maso, rum, čaj, pušky a střelivo? Na palubě všechno v pořádku, kapitáne. Jako kormidelník? A můj zástupce odpovídá za to, aby nescházela ani kostka cukru. Čert ví, jak dlouho budeme třeba ten ostrov hledat. Jaký ostrov, kapitáne? Ostrov splní, vlastně nic, docela nic. Co se tak ptáš, jaký ostrov, samé? A však já dobře vím, ostrov splněných přání. Víčte, máme přece společnou kajutu, kapitáne. A dnes v noci jste mluvil drobátko ze spaní. Tisíc rejoků, o čem, samé, o čem? No, když povídám o ostrově splněných přání a o perle. A o Uruchovi. Ale to byly jenom takové nesmysly. Blábolení žesná, no na to nic nedej. A vidíte, kapitáne, já zase dám. Však já dobře vím, že náš starý pirátský škuner Fran chystá k plavbě na ostrov splněných přání. Já jediný z celé posádky znám. Kam plujeme, nikomu neprozradím ani muk. Ale doufám, že při těch pěkných přáních nezapomenete na věrného kormidelníka sama. No, mé pirátské slovo na to samé, ale nesmíš nikomu nic prozradit. Teď bychom měli konečně dojít ke člunům a dát rozkaz k obeplutí vývěšku. Za ním stojí Fran na potvách. Tisíc rejnoků, máš pravdu. Pak rozvineme plachty a vyrazíme k ostrovu splněných přání. Mám už rozmyšleno všechno, co si vyžádám od ducha modré perly. Uvidíš, co dokáže starý kapitán jednooký Havran. Tak rychle, rychle. Jo, jo. Ale jejdáčky, to jsem slyšel hezké věci. Půjde-li to takhle dál, bude na ostrově splněných přání
Úplná tlačenice. Hej, Kašpárku! Povídám, Kašpárku! Kdo pak toto obcházel kolem mého domečku? Podívej se, Pedro, nějaký starý pirátský kapitán a jeho kormidelník. Někde prý tu kotví jejich tento honem. Jak pak se ta loď jmenuje? Škuner, však jsem za útesem zahlel jeho plachty. A víš, kam poplují ti vydaření, panáčkové? Na ostrov splněných přání. Oje, Kašpárku, to je pěkné nadělení. Abychom se nakonec nedostali do nějaké mely. Ale neboj se, Pedro, věřím, že všechno dobře dopadne. Tak pozor, už lezu. Tak opatrně. Jejda, jejdáčky, pomoc, drž mě, Pedro, to se to houpá. Ale opatrně tak, žádné strachy. Je. Sedni si tady na dno, tam, co je to stočené lano. Tak, a já teď natáhnu plachtu. Tak, a zakormidluj rovnou na západ. Jen kdyby se to tak nehoupalo, rád bych se podíval do lodní zásobárny. Já si myslím, že tu zásobárnu hned tak potřebovat nebudeš. Jen si nemyslí, Pedro, že se leknu nějaké blonky. Panečku, to já u nás o pouti na houpačkách. A vůbec, abys věděl, že jsem nestratil kuráž, zaspívám ti. Za škunerem žralok pluje, z vody břicho vystrkuje, ocasem si zatočí, cení zuby žraločí.